Takže jo lidi, já vás zdravím a vítám u dalšího pokračování, co se týče našeho dalšího roupěte. A vítám vás u 6. lekce, kdy se dneska podíváme na tvorbu dobrodružství, protože jsme si posledně vlastně vysvětlili už, jak se dá vytvořit takovej jednodušší svět o velikosti 1 až 2 provincií, který má nějakou historii a nějaký podklady. Je důležité, aby jsme se dneska ukázali, jak nastavit takový svět, aby v něm mohli ostatní hrát naši hrdinové nebo vlastně vaši spoluhráči, řekněte tomu, jak chcete. Každopádně máme tady úplně první věc, na kterou se podíváme, a to je krok číslo 1, a to je určitě ten kraj. O tomhle jsem už mluvil posledně. Je to důležitý z tom důvodu, že já jsem na ty sluchátka, protože je to z toho důvodu, že samozřejmě nemůžete dát například, já nevím, pouštního červa někam do džungle. Jo, logicky to nedává smysl a byl by to nesmysl, který by samozřejmě vůbec do toho neseděl, jak do vašeho světa, tak už prostě logicky, protože ten červ potřebuje měkkou půdu pro to, aby se mohl pohybovat, takže logicky, i kdybyste ho tam narvali do té džungle, tak by tam opatrně zemřel, nebo by ho ulovilo něco, neříkám většího, protože to jsou většinou obři, ale něco rychlejšího a případně i něco trpělivějšího, než je ten červ. Přitom ten červ se spolíhá hlavně na moment překvapení a na svou velikost. Když to něco s drápama by ho možná časem udolalo, kdyby to na něj skočilo a neustále to na něj utočilo, tak by ho to sundalo. Takže každopádně ten kraj určitě je důležitý. Samozřejmě, jak jsem říkal, je tím myšleno to, že v poušti nebudete dělat dobrodružství na džungli a naopak nebudete v džungli spát něco z pouští. Takže vybrat kraj je velice důležité. Hlavně i z toho důvodu, že se to bude odehrávat, v určitým měřítku a v určitým doporučení toho kraje. To znamená, že opatrně asi bude pravděpodobnější, že hrdin navede nějaký ten začínající dobrodruh nebo nějaký člověk, který bude potřeba s něčím pomoct do toho dobrodružství, než abyste šoupli na poušť a oni prostě narazili na to čistě náhodou. Taková věc se stane malokdy a navíc, který normální člověk na nějaký malinký úrovni by šel dobrovolně přes poušť. Takže takovéto věci spíš doporučuji posouvat až do budoucna na vyšší level těch postav. Takže začátku fakt doporučuji vybrat nějaký mírný pásmo, něco ve stylu České republiky, aby prostě měli kde začít a aby tam měli spíš hlavně okolo trávu, stromy, nějaký města, vesnice a podobné věci, což je mnohem důležitější než čistou holou pláň, který není v podstatě vůbec nic, možná že ani ten život. Ne. Dobrá, dalším krokem je obtížnost. Tímhle s tím je právě myšlený ten výběr toho kraje. Samozřejmě je logický, že kraj, který je civilizovaný, bude daleko líp hlídaný na hranicích, bude daleko méně obsahovat nepřátelé, daleko méně nebezpeční humanoidy, kteří můžou číhat v lese, podobné věci, samozřejmě maximálně nějaký banditi a další, takže jo. To ano, ale určitě tam na vás se nevyřítí z lesa banda skřetů, nebo banda organizovaných skřetů, nějaká armáda nebo něco podobného, když to je to v podstatě hlídaný. Takže asi tak. Abyste vybrali ještě správnou obtížnost, je důležité si uvědomit, jakou úroveň mají vaše postavy. Existuje spousta tabulek a spousta nápověd, jako je třeba na stránce dračidoupě.cz, kde se pár lidí tím s tím zabývá, tam to opravdu píšou, jaký postavy, jaký příšer je dobrý používat, ale samozřejmě se dobrý řídit i životoschopností těch příšer. Například v dračím doupěti máte napsanou tu životoschopnost, tak podle tý byste mohli odvíjet přibližně, kolik by tě příšer asi hrdinové zvládnou. Pokud ta životoschopnost jsou 2, dejme tomu, že vaše hrdinové jsou na 3. úrovni, to znamená, že 1 až 2 tyhle ty příšer by mohly eventuálně zvládnout, ale musí být velice opatrný. Dávejte na to bacha. Každá ta životoschopnost, jeden bod životoschopnosti mohl odpovídat tak 2-3 úrovním hrdinu. Dobrá, ale to samozřejmě záleží na tom, na síle té příšery a taky na jeho druhu. Takže ta obtížnost je velice důležitá v tomhle tom, protože nechcete, aby vaše postavy zemřely a hlavně se musíte držet určitýho měřítka kvůli tomu, že se může stát, že kdyby vaše postavy narazily na něco, co nepřekousnou, vy budete muset jako paniskně rychle zasáhnout, aby je ta příšera nevyvraždila. Možná se teďko ptáte, že co to je za blbost, když vlastně viděli jste mě v Erny už zabitých postav tolik a podobné věci. Je to z toho důvodu, že ne vždycky jsem to udělal schválně a ne vždycky jsem se tomu nesnažil zabránit. Já už jsem hodněkrát hodně smrtím zabránil, když jsme hráli v Ernie a hrajeme i ty online streamy, protože když se to nezdá, tak jsem musel do toho párkrát zasáhnout, protože kluci udělali fakt nějakou volovinu, nějakou neskutečnou blbost, kterou by prostě nějak nikdo nevymyslel a bylo mi líto je pozabíjet všechny naraz. Takže
jsem to většinou buď jsem vlastně stáhl otěže zpátky a zacouval jsem zpátky s tím příběhem, nebo jsem to nějakým způsobem utnul. Ale důležitý je, abyste jako pán jeskyně vždycky našli nějakou normální cestu, nějaký normální východisko, který můžete tu příběh ovlivnit, aby to nevypadalo moc umělé, moc křečovitě a abyste si byli pořád jistý ve svých botách. To znamená, že když na ně zautočí něco silného, dejme tomu prostě třeba dejme třeba tu bandu skřetu, který jsme mluvili, tak bude jich třeba 10. Tak hrdinové budou dostávat na držku, tak najednou tam třeba se přiřítí nějaká výpomoc, třeba někdo, komu pomohli už v minulosti hrdinové, anebo třeba prostě pochůzkáři, nějaká stráž, která prostě hlídá místní lesy, kvůli tomu, že se lidi stěžovali na to, že tam řádí bandy skřetů. Takže prostě vždycky musíte mít něco v záloze. Doporučuju si to opravdu napsat, až budete psát dobrodružství, napište si to tam prostě někam do závorky. V případě nouze použít tohle. A je to takový záchranný tlačítko, záchranná vesta pro pána jeskyně a nebude to vypadat křečovitě, pokud to budete mít připravený dopředu. Časem se naučíte improvizovat a už vás to prostě bude napadat samo od sebe. Ale ze začátku není špatný si to napsat, abyste se pak v tom nestratili a nedělali takový to klasický tohle nemůžeš, protože jo, to je špatně. Neměl by to panické dělat, panické musí působit tak, že má vždycky všechno připravený a že prostě ovšem ví, protože tím postavám potom nebo těm hráčům předává tu informaci toho, že to dobrodružství je do puntíku dodělaný a že můžou dělat v podstatě cokoliv a že jste připravený úplně na všechno. Když se budete zadrhávat, zakoktávat a podobné věci, ze začátku to ty lidi budou chápat, jakože prostě se to učíte společně s váma, pokud jste nováčci, ale pokud to budou pokročilí hráči, budou toho zneužívat a budou to obracet proti vám, dokud vás nedoženou do nějakého úplně krajního rohu, kde vás nechají trpět, klečet a budou si vychutnávat to, že vás pokořili, že vy jste se ztratili ve svým vlastním světě. Což vy jako panecky samozřejmě nechcete dopustit. Já vždycky říkám tyhle ty nejhorší scénáře toho, jak to může být, ale víte co, prostě lidi jsou lidi a rádi se do někoho kopneme. Říká se to, že kamarád vás pozdraví, dobrý den a nejlepší kamarád vám řekne, co je ty debile, co děláš, jak se máš. Takže prostě lidi, kteří vás mají rádi a chtějí to s váma hrát, tak prostě občas jen tak napadne udělat nějakou ptákovinu. A pokud to není fakt vyloženě největší blbost, kterou by mohli udělat, nemusíte za to trestat. Prostě dejte nějaký postih, něco, třeba zlomenou nohu, ruku, cokoliv, ale prostě nedávejte rovnou smrt, protože byste takhle mohli vykosit během dobrodružství celou vaši skupinu. Například nějaká názorná ukázka blbosti, kterou kluci udělali, je určitě to, jak hodili tu lahvičku, o který neznali její obsah pod ten výtah. Oni to mysleli v dobrým, ale byla to hloupost, protože to neznali a já bych takovou věc neudělal asi, no, ale každý jsme nějaký, chtěli to zkusit, chtěli se zachránit, byla přece jenom ta situace byla trošku bezvýchodná, takže hledali jakoukoliv jinou možnost, tak se to tam tady dostat a když to teda stálo život Paulovu postavu a ten, že to zabilo vlastně Adriana, tak je fakt, že to asi dělat neměli, no, nemuseli to dělat, možná by měli vymyslet něco jiného příště, no, chybama se člověk učí, tak fajn. Další krok číslo 3 je mít dobrý nápad. Tohle to vlastně už jakoby se spojuje s těma předchozíma dvouma bodama v tom, že když máte kraj, máte i nastavenou obtížnost, teď potřebujete určit, co vlastně vaše postavy budou dělat. Ať už je to od počátku, od pradávna všech RPGček, prostě jít do hospody vymlatit ve sklepení krysy, nebo konče devastací nějaký věže černého mága. Prostě vždycky musíte mít nějaký začátek, nějaký konec, musí to mít nějaký spád, musí to mít prostě nějakou historii, nějaký začátek, někdo o tom něco řekne těm postavám a tak dále. Řekněme, že teďko vytvoříme z patra nějaký dobrodružství, dejme tomu, že máme třeba 3 hrdiny, kteří se seznámili teprve nedávno, jsou to mladíčky postavičky, mají maximálně 3. level a vylezli spolu na první dobrodružství. Dostali se do nějaký větší vesnice a ve vesnici se koluje po hospodách to, že nevím, třeba kapitán Šach mi nazval, zakopal zlatý poklad ve starý věži, o který se tradují legendy, že tam v noci straší a tak se tam nikdo neodváží, aby tam ten poklad někdo odhalil. Hrdinové prostě samozřejmě, protože se nebojí a protože chtějí dokázat sami sobě, jaký jsou frajeři, protože to jsou mladí kluci, se vydají na vlastní pěst na takovou stezku. Vy jako pan jeskyně víte, že se tam ve skutečnosti nestraší, ale v noci tam prostě například chodí vlci, kteří si tam založili smečku a mají to tam jako jeskyně, ve který snaží se v klidu bydlet a snaží se tam přežívat. To znamená, že když tam hrdinové dorazí, na žádného ducha nenajdou, maximálně najdou nějaký opuštěný útočiště vlků, maximálně nebo tam najdou možná vlčata. Ale každopádně jde o to, že prostě
Jde o to, že samozřejmě můžou rozvrátit tu legendu, třeba nenajdou ani žádný poklad, nebo poklad najdou, nebo budou lídat i vlci, nebo dokonce tam dát ducha můžete, ale určitě ho nedoporučuju dát ho do boje proti hrdinům, protože by jim nakopal prdel. S prominutím na třetí úrovni by neudělali vůbec nic, protože nemají ani magické zbraně a s těma rezavýma hrabima, s kterými tam na něj šli, by z nich udělal klobásy. A legenda by se mohla rozšířit samozřejmě dál, ale vaše postavy by všechny zemřely, takže když už tam toho ducha dáte, tak zkuste, aby byl spíš hodnej, anebo jim předal nějaký informace, nebo byl zakletej, může tam kompletně vypustit celou tu vlčí smečku, dá tam prostě jenom toho ducha, který tam v noci bloudí a je proklet, protože jedna část toho pokladu, který tam zakopal ten kapitán Šák, je starý amulet, ve kterém je uvězněná jeho duše a on nemůže najít klidu, dokud se ten amulet nezničí. No, hrdinové ho třeba najdou, vykopou, zničí ten amulet a duch jim slíbí, že jim za to jednou pomůže, až bude nejhůř a ať u sebe ten amulet nosej. Dejme tomu třeba, nebo se tam může najít nějaká třeba pradávná prokletá zbraň, kterou si jeden z nich bude chtít odnést, ale nebude o ní vědět ani nil. A ta zbraň se postupně bude třeba rozvíjet, třeba bude přitahovat zlo nebo něco podobného. Klidně můžete dát magickou zbraň, ale nedoporučuji jim postavám dávat ty hody. Bylo by dobrý, kdybyste ji buď úplně zatemnili, tu postavu, ten meč, ty atributy té zbraně, aby nevěděli vůbec, co mají v té ruce a nedozvěděli se to do doby, než narazí na nějakého opravdu znalého alchymistu, který by jim to mohl vyprávět, případně nějakého zbrojíře, který by tu zbraň mohl poznat. Takže zbrojíře, vlastně kováře nebo mečíře, chcete. Takže vlastně jako klidně tu zbraň můžete dát, ale nedoporučuji jim to nechat používat tu zbraň. Můžete to nechat klidně s tím máchnout, ale můžete třeba k tomu dodat, že když si s tím mečem máchnul, máš zvláštní pocit, že okolí kolem tebe se tak zvláštně jakoby zatetelilo. Jakoby si s tím mečem něco udělal, ale ty sám si nejseš vědom toho, co. Necítíš se moc dobře, když ten meč držíš v ruce. Třeba. Vaše postavy už si budou dávat větší pozor na to, aby ten meč brali do ruky, pokud to nebude nezbytně nutný a budou se mu snažit možno úplně vyhnout. A pokud ne, pokud to bude nějaký sadomasochista, který bude chtít prostě za každou cenu vyzkoušet, co ten meč umí, tak ho potrestejte normálně. Buď prostě v noci ho nechte totálně se potit v nočních můrách a ráno ho probuďte úplně v šílený zimnici, totálně vyčerpanýho, vyřízenýho prostě z nemocí a ten meč prostě uvidíte, jak se hodně rychle získá respekt a oni budou se k němu tak i stavět. Zabalí ho do nějaký látky, maximálně možná ho tam dokonce i nechají někde zakopanýho, nechají ho tam položený v trávníku. Prostě těch příběhů a těch možností toho, co můžete dělat, je strašně moc. Nebojte se toho experimentovat a myslím si, že ten nápad je ta nejtěžší věc, na která všem pánům jeskyně dělá problém, ale důležitý je odrazit se nejdřív úplně od plného základu. To znamená, vyberte si vždycky ten kraj, ve kterém se to bude odehrávat to dobrodružství. Pokud děláte nějakou celistvou kampaň, dostaňte se k ní, až když budete mít nějaký jednotlivý nápady. Třeba dejme tomu, budete mít nějaký start něčeho, ale není dobrý začínat nejdřív kampaň a potom do toho vkládat ty jednotlivé mapy nebo jednotlivé části té kampaně. Nejlepší bude vždycky začít nějakou jednoduchou mapou a když uvidíte, že se to hráčům líbí a pomalu se to rozvíjí, protože se jim ten nápad prostě kompletně z toho líbil a chtějí získat další informace, můžete na tom postavit kampaň. Není dobrý podělat kampaň a teprve potom si napsat body, ve kterými musí hráči projít. To je takový docela dost ošemetně, mohl by se vám to ošklivě potom vymstít. Dobrá, takže nápad bychom měli. Máme tady další věc a to je obsazení. Obsazení je tady myšleno to, abyste do toho vašeho dobrodružství vložili nějaký NPC postavy, maximálně 4, nedoporučuji více jak 4, které by mohly nějakým způsobem ovlivnit ten příběh. A pokud se jedná fakt o nějakou jednoduchou jeskyni, nemyslíme tím prostě, jak jsem říkal, tu kampaň. V kampani se často odhraje více jak 30 NPC, či možná i víc, daleko víc postav. Ale je důležitý pro ně mít nějakou zpětnou vazbu, nějakou i historii. A tou zpětnou vazbu je myšlený prostě, aby ty lidi trochu měli rádi třeba ty NPCčka, nebo prostě měli k ním nějaký cit, nějaký vztah a na tom se hodně odvíjí ten příběh. To obsazení je tady, jak jsem říkal, myšlený třeba například jedno NPCčko, který postavám řekne o tom meči, třeba ten hospodský zrovna. Třeba se s tím mečem můžou vrátit zpátky do té hospody a říct, že ten meč našli a ten hospodský se promne v tom pravném bradu a řekne, no neuvěřil bych, že někdo ještě ten svůj starý meč uvidím. A hrdinové na ně budou koukat a on říká, no je to tak, i když já jsem býval třeba hrdina, než jsem to pověsil na hřebík a svoje staré věci jsem tam zakopal. Doufal jsem, že jednou, až se najdou dostatečně silní hrdinové, kteří se pro ně dvanž vydají a vrátí mi ho zpátky, dám jim tohleto a například jim dá svůj starou zbroj. Jo, a prostě řekne, tak jsem rád, že můžu svoji starou vestu předat někomu, o kom vím, že bude u něj v bezpečí. A takhle si prostě oni oblíbí už toho hospodského, protože budou vědět, že to je prostě někdo, kdo jim na jejich cestě pomohl.
a budou už k němu mít nějakou vazbu, a vždycky, když se vrátí zpátky do jisté staré provincie, tak se ty hospody třeba zastaví, aby ho pozdravili. Takhle vlastně vznikají určitý vazby k těm NPCčkám a to obsazení je tady na místě dost důležitý. Není moc dobrý dělat toho z toho obsazení ve stylu přečtení nástěnky, pokud tady není nějaký lov na hlavu někoho, nějaký žoldáctví nebo nějaký nájemný vraždy, tak by bylo dobrý, mu to někdo předal, aby si ty hráči postupně budovali citový vazby k těm NPCčkám a žili v tom světě daleko, daleko víc. NPCčko dokáže lidi, nebo vlastně hráče vtáhnout do toho světa daleko víc a silněji než jakýkoliv popis vaší atmosféry. Tomu NPCčku, když vdechnete život a vdechnete mu prostě nějakou osobnost, uvidíte sami, jak ty hráči se budou rádi k němu vracet, budou si s ním rádi povídat, protože to má strašně velký spád už pro ten příběh a prostě budou vědět, hele, on o tom něco ví, tak něco o tím zjistíme a časem prostě si k němu získáte určitou lásku, jako například je třeba ten Dick Small, ve kterým hrajeme vlastně v Ernie, tak tam se ho velice oblíbili, má toho rádi a přitom to prostě bylo úplně jednoduchý NPCčko, který vůbec neměl v dračím opětě nějakým způsobem být a díky vám vlastně ožilo a teďko vlastně pokračuje dál v tom příběhu. Takže tohle je například ukázka toho, jak by ty NPCčka mohly být, aby mohly oživit váš svět. Posledním bodem je ta odměna. Tady je hodně, hodně zajímavá věc, protože tady to se tady hodně diskutovalo v těch komentářích ohledně toho, aby se to nepřehnalo s tou odměnou. O tom jsme si už povídali, co se týče těch zbraní a podobné věci. Tady jde víceméně o to, abyste to nepřehnali s těma mincema, to jsme si vysvětlovali už posledně, a s těma zlaťákama prostě šetřete, nedávejte je na začátku skoro vůbec, dávejte na začátku jenom měďáky, maximálně stříbrňáky, dokud nebudou postavy aspoň na 6, 7, 8 úrovni, necpěte jim ještě zlato. Je to škoda, protože aby nevěděli co s tím, protože většina těch věcí v té době, nebo vlastně v tom světě stála strašně málo, lidi si to nemohli dovolit, takže oni by prostě měli jeden zlaťák a neměli by to za co utratit. Maximálně by šlo nějakého města, tak jo, ale pokud v nějaký vesnici, nějaký vesnický části na začátku, bylo by to škoda a nikdo by jim to za to ani nedal, nikdo by neměl ani z čeho jim to dát. Takže tu odměnu opatrně. Co se týče zbraní, je dost pravděpodobný, že by jim spíš lidi ve vesnici slíbili, že jim pomůžou s něčím, a nebo by například nabrousili zbraně jejich vlastní, případně by jim dali nějakou velice starou zbraň po někom, třeba po svém dědečkovi nebo tak dále, ale určitě není možné, aby jim dali úplně kompletně novou zbroj. To jako určitě ne, to je blbost. To je právě to, co jsme se tady povídali, prostě musíte myslet trošku jakoby za ty vesničany, za ty lidi, kteří v té době fakt toho moc neměli. A byl by víc přijatelnější, kdyby jim dali pytel brambor, nebo prostě cibule, nebo prostě by jim dali jídlo na cestu, nebo prostě vodu, nebo cokoliv. Prostě by jim dali batoh, ano, třeba ten vak, který byl velice vzácný, velice drahý pro normální vesničany, protože všechno jsou v rukou nebo v koších, tak by se třeba mohli jim to tam kožiluch vyrobit, třeba za to, že by mu našli ztracenou manželku v lese nebo něco. Takže prostě těch možností je strašně moc, ale s těma zbraněma velice opatrně a velice opatrně s mincema. Je to sice taková klasická odměna v každém RPGčku ve WoWku, když vám prostě jdete zabít bandu z křetu a mu vám za to dá kalhoty a tomu chlapovi po vás dá taky kalhoty a tomu dá za ním taky a kalhoty, že to je asi patrně šefc, protože umí asi vyrábět jenom kalhoty. Takže Švec, pardon, ne Ševc, Švec. Takže prostě jde o to, že se s tou odměnou musíte trochu krotit. Hlavně ze začátku s tím mají hodně panoviskyně problémy, že to automaticky svým hráčům cpe největší frajeřiny kvůli tomu, aby viděl, jak to bude vypadat v akci. A potom na tom hodně trpí, že zjistí, že po pár dobrodružství neexistuje skoro nic silnějšího, co by mohl dát, nebo postavit do cesty, aby to vůbec šlo a vydrželo to proti ním. Což tam myslím, že psal zrovna Vláďa, pokud se nepletu, v těch komentářích. Dobrá, tohle je 5 bodů, které jsou důležitý při tvorbě dobrodružství, takže si to shrneme. Důležitý je vybrat kraj, to znamená místo, ve kterém se to bude odehrávat, kvůli tomu, aby se nenarazili v poušti na gorilu třeba, dejme tomu. Obtížnost je důležitá kvůli tomu, aby vaše postavy nevymřely hned v první dobrodružství na nebezpečnou příšeru, kterou by nemohli zvládnout. Nápad. Nápadů je spousta, stačí se na chvilku nad tím posadit, zapřemýšlet, představit si to, určitě nějaký nápad dostanete. Nebojte se toho experimentovat, ale nepřehánět to s tím, abyste nepovraždili zase. Obsazení. Je důležitý tam nějaký NPCčko dát, učit se rozmlouvat skrze NPC, skrze jejich rty a předávat informace hráčům, protože
ty lidi do toho vtáhnete, vtáhnete do toho hráče a oni se do toho rádi nechají vtáhnout. Pokud budete NPCčka mluvit ve stylu on ti řekl, anebo on říká, tak je to špatně. Vy jako paneskyně měli byste se do toho velice dobře vžít, měli byste se do těch postav, měli byste mluvit skrze ně, protože to dává úplně nový rozsah. Věřte tomu. Když budete mluvit skrze tohle, já mu řeknu, nebo já říkám, tak je to špatně. Jo, bylo by dobrý, aby se ty postavy prostě mluvily. Jakmile hrajete dračák, cítíte se do toho, co hrajete. Platí to i pro hráče, nejenom pro pána jeskyně. Tak, a dostáváme se do poslední části, a to je odměna. Nepřehánět to s mincem a nepřehánět to se zlatem a zbytečně potom nevyházet ty dobrý odměny hned na začátku dračího rupěte, na začátku veškerého sezení, protože pak jim to jako paneskyně budete muset vzít, ale vypadá to dost křečovitě, když jim dáte nějaký extra vzácný super trooper kopí a v dalším životu si ho hned ztratí, protože narazí na obrovský magnet. Prostě jo, to je úplně šumák, co, ale jde o to, že pak byste jim to museli vzít, protože zjistíte auha, najednou prostě není nic, co by se jim postavilo do cesty, aby to nezvládli. A to jsou postavy na 10. úrovni, což ještě není tak jako extra nějak nic moc. Dobrá, dámy a pánové, tohle je ode mě dneska všechno, já doufám, že se vám tyhle ty návody pro začínající pány jeskyně líbí. Samozřejmě není tím myšleno, budu to asi říkat po každý den, tím myšleno, abyste se tím jako museli striktně řídit, to samozřejmě ne. To jsou čistě jenom rady pro lidi, kteří by chtěli naslouchat mým radám, nebo se jim třeba například Ernie líbí a chtějí vědět, jak tu Ernie řídím a jakým způsobem připravuju dobrodružství, tak vlastně spíš pro ně to je, než pro to, abyste se tím museli striktně řídit. Pokud se vám líbí moje videa, podobné věci, samozřejmě odkaz na můj Facebook najdete dole pod videem, kde ohlašuju každý video, který přijde, který se bude dít, jste tak i streamy, takže pokud budete chtít a mít zájem, tak určitě na ten Facebook mrkněte. To je ode mě dneska všechno, já se s váma loučím, přeju vám krásný zbytek dne a uvidíme se zase u dalšího videa. Čauky!